Čapičku. Je. Tak ještě zaspívej, ale. Šmolíček. Paholíček. Šmolíček. Otevřel líška a venky. Nesi čmečka. Paholíčka. A já píšou ho jen kamarád. A líbí se ti ta deska? Ano. A jaká je? Pěkná? Já už ji nebudu čahat. To víš, už na ní nešahej radši. Já tady takhle předtím. No píška. Píská? No. No. A šlo. A taky tady také špinkám. Ty jsi tam taky spinkala, když jsi byla miminko. A pípnout ne. To. Težka pakala. Tak já píp. Jo, A těžko byla čmutná. Byla píp. ať ti neprobudíš, Alenko. To byla ostuda. Byla to ostuda? No. To víš, že jo. No má blondičky. Má auško? Má a vlásky? No, má pličko. A je zase tam plní. Já jí nebudu ráda. Taky nebudu. Já je nebudu dát. Já jí dám čepičku. Daj jí čepičku. Ne, nebudeme, aby se neprobudila, jo? Ale aby neplakala, jo?